Miloš Zeman je naším hostem. Zdravím tě, pane prezidente, ahoj. Zdravím tě k sobě. Jsem rád, že po čase opět v XTV je to taková hezká tradice, že se tady potkáváme a... První týden v měsíci, že? Myslím, že tak to je. No a teď začínají ty prázdniny, k tomu se dostanu taky, ale mám dnes na srdci několik vážných věcí. A začnu teda tím, jestli si viděl alespoň komentáře, fotografie z té poslední debaty prezidenta Trumpa a prezidenta Bidena. Případně, jak tu situaci v Americe teď hodnotíš? Mhm. Viděl, vydržel jsem kvůli tomu do půlnoci, kdy to začínalo na primě a díval jsem se poctivě do dvou do rána. K severe, já tě překvapím. Bylo to ve své podstatě vyrovnané. A dokonce i Petr Kolář, nebo vodička, myslím, že to byl vodička v Mladé frontě, napsal v komentáři, že kdyby se pustil rozhlasový záznam té debaty, takže by to opravdu vypadalo jako vyrovnané. Tady se opakuje situace Kennedy Nixon, Kennedy opálený, Nixon spocený, Kennedy voholený, Nixon zarostlej a tak dále. Ale když říkám, že tě překvapím, tak to říkám proto, protože čtu nejhrůznější komentáře. New York Times tomu věnoval velký článek, kde sepsul psul Bidena a tak dál a tak dál. Ne. Podívej se, ano, z hlediska estetického to bylo strašné. Ostatně i Trump nebyl úplně ve své kůži. Ale Biden to byl naprostý propadák. Ale jenom z estetického hlediska, z hlediska obsahu, to znamená toho, co oba dva říkali, to podle mého skromného názoru bylo téměř vyrovnané. Mm -hmm. No a jaký teda prorokuješ vývoj teď v těch amerických volbách prezidentských? Američané mají takové hezké přísloví. Perception is always right. Neboli, když to přeložím velmi volně, vždycky mají pravdu ti, kdo dávají přednost prvotnímu dojmu. No prvotní dojem z této debaty byl strašný, byl v neprospěch demokratů a půjde-li to takto dál, to znamená 10. září je druhá debata, tak to Trump vyhraje. Mm -hmm. Věříš Miloši na tezy? Že v okamžiku, kdyby prezident Trump se stal znovu americkým prezidentem, že bude mít tu moc zastavit válku na Ukrajině? No tak jeho vztahy s Putinem byly daleko přátelštější než Bidenovi vztahy s Putinem. A myslím si, že udělal určitě pokus tohoto typu. On v té debatě, kterou si zmínil, řekl, že Putin začal tu válku proto, protože v čele Ameriky byl slabý prezident, čímž samozřejmě myslel Bidena. Pak řekl jednu větu, která nebyla úplně pravdivá, a sice, že když jsme se, což vždy kritizují, já z stáhli z Afganistánu, takže Putin si uvědomil, že na to je slabé a proto zaútočil na Ukrajinu. To mě mimochodem říkal i izraelský prezident Herzog, tuhle hypotézu. Proč říkám, že to nebylo úplně k věci? Protože to byl právě Trump, který zahájil proces stahování Američanů z Afganistanu. Pravda, Biden v tom pokračoval a dokončil to. Zpět k, té, k tomu problému Ukrajina. Před pár dny se na Ukrajinu dostavil Viktor Orbán. Dokonce, myslím, že novinové titulky nesly onu zprávu, že vyzval, vyzval pana Zelenského k tomu, aby udělal něco pro příměří. No. což my od našich politiků bohužel neslyšíme, my slyšíme pravý opak my sledujeme přilevání oleje do ohně může toto být počátek něčeho v okamžiku podotýkám, že to je v okamžiku, kdy Maďarsko začíná předsedat Evropské unii tento krok pana, pana Viktora Orbána lze považovat za mírotvorný já si myslím, že Orbán pokračuje v tom, co říká celou dobu. A já bych citoval z toho jeho projevu na tiskové konferenci. Výzva ne ještě k míru, ale alespoň k příměří. Konec citátu. No, vyhlásit příměří, to znamená zastavení palby, no což by asi Rusko muselo odpovědět také jednostranným zastavením palby, to je něco trochu snastního, než uzavřít mír. A myslím si, že je to krok na dobré cestě, správným směrem a doufám, že to výjde. Je teoreticky možné, že se k Orbánovi e, přidá nějaký zásadní partner v tomto apelu? No, zásadní partner ve světě už existuje, to je Čína. Pokud jde o Evropskou unii. Mám dojem, že by se v zemích Evropské unie několik takových států našlo a třeba se osmělí. Mm -hmm. A pozice naší země s ohledem na to, že nějak dopadly teď evropské volby některé, řekněme, škatule se pohnuly, jak se říká, je možné, že jedním z těch mírotvorných prvků do budoucna bude i Česká republika. Velmi o tom pochybuji. Tady už se nám dostalo pod kůži to jednostranné vidění tohoto konfliktu do té míry, že Takový obrat o 180 stupňů je velmi málo pravděpodobný. Mm -hmm. Věříš Miloše na to, že Ukrajina se jednoho stane uh, rovnoceným partnerem Evropské unie. Já jsem cynik a já vycházím z toho, že pokud by Ukrajina byla přijata do Evropské unie tak to znamená, že 17% rozpočtu Evropské unie vyšlo na podporu Ukrajiny. A to ještě, to možná bude vyšší číslo, protože mezi tím musíš počítat nové a nové ztráty na infrastruktuře a tak dále. Říkám, že jsem cynik, protože Politici i voliči se většinou řídí podle peněženky. Peněženky státu nebo peněženky rodiny. To je celkem jedno. No a právě proto tento faktor bude bránit vstupu Ukrajiny do Evropské unie a bude se to samozřejmě maskovat tím, že Ukrajina musí splnit celou řadu předběžných podmínek. Kde možná to splnění nebude schopna. Ovšem ten stav, že by Ukrajina byla součástí Evropské unie snem mnoha politiků, respektive alespoň to tak deklarují. A já si říkám, jestli je to vůbec technicky možné v okamžiku, kdy my všichni víme a ví to celý svět. Ukrajina je země, která je mimořádně založená na korupci a že tam vlastně zprá, státní zpráva nikdy moc nefungovala. A tento problém s tím, že celá ta země byla a je v rukou pár lidí, může přece zahrát. A to ti občané vědí. A tu zkušenost přece máme. Je toto to možné, aby takováto země takhle rychle, kde se nepovedla transformace, mohla být součástí té naší společné kasy? tak tu korupci jsme mimo jiné viděli i v souvislosti s armádními dodávkami. Doplnil bych, že vedle korupce je tam vláda oligarchů. A to je tradiční, to je dlouhodobé a to v podstatě nezmizelo. A ti oligarchové se konec konců narodili právě z korupce, zejména z korupce, která byla zase spojena s privatizací. Takže in the long run nevylučuji, že Ukrajina vstoupí do Evropské unie, ale v krátkodobém nebo dokonce středně dobém horizontu to pokládám za vyloučené. Hmm. Řekni mi, pane prezidente, jak vidíš situaci ve Francii? Zajímá mě ten okamžik skončily evropské volby. Víme všichni, co, co tam proběhlo, víme, jak to pokračuje. A Francie je, jak víme, velkým hráčem. A podle výsledků ve Francii se možná lecos změní nebo něco nasměruje. Ten kalkul prezidenta Macrona vychází nebo nevychází? No, všechno rozhodne druhé kolo francouzských voleb. A on ten francouzský volební systém je trochu nepřehledný protože de facto se koalice uzavírají až před tímto druhým kolem. To znamená, ten kdo je třetí, může vyzvat k podpoře jednoho nebo druhého, prvního nebo druhého. Což se také děje. V každém případě je potřeba si uvědomit, že Macronův blok renesance je až třetí a budou se tedy mezi sebou prát Lepénova a Melantron, respektive ta sjednocená levice. Zajímavý bude postoj republikánů, protože předseda republikánů se přidal k Lepénové, ale hrozí mu vyloučení, protože s ním jeho vlastní strana nesouhlasí. Takže já bych ještě neočekával jasné vítězství, Národního sdružení, i když toto vítězství je samozřejmě možné, záleží na těch količních partnerech před, ne po, ale před druhým kolem. Bylo nutné, aby prezident Macron tento krok udělal a tuto ruletu roztočil? Rozhodně ne. Macron opakoval krok, který svého času udělal v Charles de Gaulle. Ale to ještě neznamená, že když dva dělají to tež, je to to tež. Mm -hmm. Pojďme na uh, domácí scénu, nebo pro promiň, ještě, ještě na chvilku v Evropě. Teď se hovoří o tom, že by měla v Evropském parlamentu vzniknout nová frakce. Tím myslím uh, Andreje Babiše, vlastně ano, tím myslím pana Orbána a další. Věříš v to, že se toto povede? Velmi pravděpodobně ano. Ta frakce potřebuje minimálně sedm členů, tak tři už jsou. Kdybychom připočetli obě slovenské sociálně demokracie, jsme na pěti, Salviniho z Itálie jsme na šesti a pak můžeme přemýšlet, jestli ten sedmý by byl Bilders z Holandska nebo z Polska nebo někdo ze Slovinska, ale jakmile budeš mít šest jistých, tak ten sedmý se vždycky najde. Mm -hmm. Černý kůň těch evropských voleb, pan Turek a s ním i paní Bartušek, tak tam bys tak na první dobrou typoval, že ti dva skončí kde, protože zatím to nevíme. No, tak asi by měli jít k reformistům a konzervativcům, ale není vyloučeno, že je osloví toto pokušení nová frakce, protože tam by měli o něco pevnější pozici než v té větší frakci konzervativců a reformistů. Mimochodem, ta frakce, říkejme, Babiša Orbána, je um, frakce pravicová. A ty říkáš, že uh, třeba takový slovenský smer by se mohl připojit, což je, což je levice se vším všudy. Není to potom ta samá situace, jako když pan Niedermayer a pan Vondra jsou na jedné kandidáce? Ani ne. Tak to frakce se jmenuje Patrioti pro Evropu tak to znamená, že to bude nacionalistická frakce, což není nadávka, to je terminus technicus. No a nacionalisté mohou být jak levicoví, tak pravicoví. To, že se většinou o nacionalistech mluví v souvislosti s pravicí je pravda, ale existuje i levicový nacionalismus. Mm -hmm. Tak a teď už konečně k domácí politice, protože, nebo k domácím událostem, protože leco se odehrálo od těch, od těch evropských voleb. Mám pocit, že to i s českou politikou trošku mává. Teď vidíme například výsledky SPD, které nějakým způsobem klesly na druhou stranu. V kuloárech se říká, že je na spadnutí spojení SPD a pro Jindřicha Raichla, k tomu možná nějaké další strany, věřil bys v toto spojení? Víš, že jsme si při našich setkáních vždy říkali, že to sjednocení malých stran je nutné, protože jinak propadne zase milion hlasů zbytečně. Jaké sjednocení to bude, těžko říct. Okamurovi odsálo množství hlasů to dvojí protestní združení pana Turka a paní Konečné. To je hlavní důvod relativního neúspěchu SPD. Na druhé straně vezmi si sociální demokracii v čele se za Orálkem a vzadu se krčil Špidla, Rouček a mladý Dinsbír. Necelá 2%, takže totální propadák. Jenomže sociální demokracie se nemá s kým spojit. Zatímco ty pravicové strany, tam to spojení možné je. Konec konců, suverenita, která je teď paroubková sociální demokracie, ale jmenuje se suverenita. A na druhé straně máme tady svobodné, trikoloru a možná, že jsem ještě na nějakou menší stranu zapomněl. Ale dostal bych se k tomu základnímu a já vím, že se ty k tomu chceš dostat také, takže já tě předběhnu. A to je ODS Revival. Prostě tady máme poněkud vypelichanou ODS na jedné straně s asi tak 13%. A na druhé straně tady máme, a nevím, jestli to říkal pan Macinka nebo pan Turek, myšlenku revitalizace ODS s novými tvářemi a s novým programem, ale s podporou otce zakladatele, což se projevilo účasti Václava Klauze na. Volebním štábům pana Turka. Mimochodem, já jsem u Jany Bobušikové a říkal, že jsem našel svoji levicovou dceru, zatímco Václav Klaus našel svého pravicového syna. Takže, jak vidíš, k tomu sjednocování na levici i na pravici opravdu může dojít. Dobře, k. T.O.D.S. a O.D.S. Revival se ještě dostanu. Ale když bychom ještě okomentovali jednu významnou událost, já ji považuji za významnou, protože samozřejmě těm motoristům narostla křídla po tom výsledku. A před pár dny, pokud vím, šéfem pražských motoristů se stal Boris Šťastný. Což je muž, kterého ty předpokládám znáš velmi dobře. A domníváš se, že Boris Šťastný je na toto stavěný člověk, že je to jeho parketa? Tak Boris Šťastný byl šéf Pražské, tedy nejsilnější organizace ODS. Byl to úspěšný poslanec, a to říkám přesto, že prosadil zákon proti kouření, ale to už se mu dávno odpustil. No a ten, kdo ho získá právě pro tu myšlenku ODS revival, tak ten získá velmi silnou figuru. V podobě, tedy v osobě pana Šťastného? No samozřejmě. Tak abych jenom dodala. Ři... A teď ještě důležitá věc. Pan Macinka mi včera říkal, že každý den mu zvoní telefon a nejrůznější členové nebo bývalí členové ODS se chtějí toho projektu zúčastnit, protože jim volby ukázali. Domníváš se, Miloši, že ODS de facto končí a vzniká nová strana, která se jmenuje Spolu, nebo že tu káru potáhnou dál až do úplného konce? Tak ODS nekončí. A na druhé straně, já bych se ještě vrátil k perspektivám těch dvou stran, o kterých jsme teď mluvili pravicový syn, levicová dcera. Ten problém pro krajské volby, a koneckonců i pro parlamentní volby, spočívá v tom, že ty strany ještě nemají úplně vybudovanou organizační strukturu. V evropských volbách, kde je pouze jedno volební území, je to celkem bezvýznamné. V krajských senátních a parlamentních volbách, kde máš volební kraje, to, jestli máš silné krajské organizace a případně i další, včetně místních, to významné je. Takže všechno záleží na tom, jestli během jednoho jediného roku, tito dva, stačilo a motoristé plus přísaha, dokáží tu organizační strukturu vybudovat. Ještě pro mě drobnost, kolegové mě informovali, teď, že jsem zaměnil spolu a motoristé, ale my jsme si porozuměli, myslím. Miloši, zamrzelo tě, zamrzelo tě okamžik, kdy neprošel návrh na tvoje vyznamenání? Tak podívej se, záleží vždycky na tom, kdo tento návrh podává. A já si vážím Radka Vondráčka, který ho podal bez konzultace se mnou, ale myslím si, že je to výraz respektu k tomu, co jsem v politice udělal. No a na druhé straně několik málo významných nul poslanců v nějakém podvýboru, který tohle schvaluje ty návrhy a jejich jména asi nikdy nebudeme znát, si pohladilo svoje ego a zamítnutím tohoto návrhu se učinili významnějšími, než ve skutečnosti jsou. Nejsem Anton Špelec, nikdy jsem se neucházel o jakékoliv vyznamenání nebo medaile, a dostal jsem jich samozřejmě hodně. A na druhé straně, já si myslím, že až umřu plus takových 20 až 30 let, tak moje reálné hodnocení bude až za tak vzdálený horizont, když pominou všechny ty vášně, které jsou krátkodéchy a krátkodobé. Že to už budu dávno v urně a už mě to nebude zajímat. Tak a jisté, jisté je, že tě teď čeká pár dnů dovolené, slyšel jsem. Tak, tak pojďme na závěr ještě říci, jak bude vypadat tvoje dovolená. No tak, moje dovolená bude velmi pravděpodobně doufázová. V červenci, několik dní na Vysočině, doufám, že se podaří obvyklý způsob trávení dovolené, včetně nafukovacího člunu. Člun bude. A v srpnu dovolena v Tatrach na pozvání Roberta Fica v premiérské chatě Kamzík, což je, tuším, ve Starém Smokovci. No a já předpokládám, že mezi tím si najdeš chvilku na návštěvu XTV abychom probrali zase, co je nového. Já si myslím, že nového nebude k severe téměř nic, protože je okruhová sezona. Všem politikům došla imaginace, takže ano, k tobě samozřejmě vždy velmi rád přijdu, ale myslím si, že se budeme bavit o tom, že buď hodně pršelo, nebo že málo pršelo. Nebo že paní Pekarová nám doporučovala jednodílné plavky místo dvou svetru a podobně a podobně, ale nic vážného a významného v té době ještě nebude. Tak já mám pro tebe návrh. Pokud opravdu nic významného nebude, pojďme se sejít v pravidelném termínu a já bych se tě chtěl ptát na některé otázky z historie. No, výborně. Historie magistra víte, že? Ano, z historie Miloše Zemana. Jo, historie, no tak to už není tak zajímavé. Ale dobře. Myslím, že je spousta věcí, o kterých je třeba mluvit, anebo to lidi zajímá a mohli bychom to vzít někde od sametové revoluce až po teď. Jsem pro. Děkuji ti, Miloši, a těším se na příště. Ahoj. Tak bude to zajímavé téma alespoň pro mě. Nevím, jestli pro tvoje diváky. Pro mě určitě a myslím, že moji diváci se rádi podívají a dají na mě. Takzvaně. Výborně. Děkuji ahoj. Ahoj. Naším hostem byl Miloš Zeman.